Spoustu lidí se bojí létat dopravním letadlem. Ale proč? Vždyť se jedná o nejbezpečnější druh dopravy na delší vzdálenosti. Samozřejmě někdy nastanou letecká neštěstí, kdy ročně celosvětově zemře zhruba 500 až 1000 lidí, ale v porovnání s automobilovou dopravou jde o malé číslo. Při nehodě v autě, autobuse nebo vlaku je velká šance na přežití, protože jakmile s námi spadne letadlo, je konec. Co když vám ale řeknu, že existují lidi, kterým se to podařilo? Jeden zázrak se stal 26. ledna roku 1972. V hlavním městě Dánska, Kodani, nastoupila do letadla letuška se jménem Vesna Vulovič, která létala pouhých 8 měsíců. Na palubě byla omylem kvůli nadřízenému, jenž si spletl s jinou letuškou se stejným jménem. Letadlo odstartovalo ve 3 hodiny a 15 minut odpoledne a mířilo přes tehdejší Německou demokratickou republikou do Bělehradu, tedy hlavního města Srbska. Ovšem po 46 minutách, konkrétně po 1,5 minutě přeletu hranic tehdejšího Československa, došlo k výbuchu v zavazadlovém prostoru. Celé letadlo se okamžitě doslova roztrhlo a z výšky 10 050 metrů se řítilo k zemi. Kusy letadla spadly nahoru za českou obcí Srbská Kamenice a Bruno Henk, který si výbuchu všiml, okamžitě běžel na místo. Spoustu lidí při pádu z letadla vypadlo, ale Vesna, jenž obsluhovala jídenní vozík, jim byla přimáčknutá a tak společně s částí letadla dopadla do Ústě v zalesněné a zasněžené oblasti. Bruno byl naštěstí ze druhé světové války vojenským felčarem, díky čemuž se mu povedlo udržet Vesnu při životě do příjezdu záchranářů. Ta se poté v nemocnici probudila po pár dnech komatu s ochrnutou dolní polovinou těla, zlomenýma nohama, rukama, páteří a dokonce přežila klinickou smrt. Nakonec se jí ale po dlouhé léčbě podařilo stát a opět chodit. Pád letadla přežila pouze ona, zbylých 27 pasažérů zemřelo. Po léčbě se nic z katastrofy nevybavovala a tak se chtěla vrátit zpátky do své práce. To ji ale nedovolili, kvůli její vysoké popularitě. Celý zbylý život se potýkala s otázkou, proč právě ona přežila. Ovšem, s tímto syndromem se potýká mnoho lidí, jenž přežili nějakou traumatizující událost. Byla zapsána do Guinnessovy knihy rekordů a zemřela roku 2016 ve věku 66 let. K výbuchu se přihlásili Ustašovci, tedy chorvatská organizace. Ve stejném letadle měl totiž letět premiér tehdejší Jugoslávie. Naštěstí se mu podařilo odletět s dřívějším letem, díky čemuž své smrti utekl. Jedná se ale pouze o teorii a pravého pachatele se nikdy nepodařilo vypátrat. Teoreticky se tedy pád letadla dá přežít, ale jedná se o výjimky a hlavně náhody. Když vybuchne letadlo, roztrhne se a kvůli obrovskému tlaku většinou všichni lidé odletí ven a čelí tak volnému pádu. V tomto případě odborníci doporučují zaujmout pozici tzv. Letající veverky, kdy je možné se tímto způsobem každým propadlým kilometrem dostat dál až o 1 kilometr. Při volném pádu z 10 kilometrů se tedy dá přistát až 10 kilometrů daleko. K tomuto triku je potřeba roztáhnout ruce a nohy do písmene X a protáhnout hrudník. Při dopadu na zem se doporučuje dosednout jako parašutisté, tedy s nohama u sebe a s pokrčenými koleny, zatímco ruce budou chránit hlavu. Pro dnešek jsme u konce. Co si o to myslíte? Napište mi svůj názor a pokud se vám video líbilo, zanechte odběr se zvonkem a ukažte video přátelům.